Tak a já se pro vás rozhodl natočit tu sněhovou kalamitu, jak všichni říkají, že v Praze kalamita není. Takže ahoj, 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 tady Martin. Dnešní video jsem začal pohledem na zahradu, protože mě vytočily zprávy v rádiu Blá, Blá, Blá 4A, určitě ho všichni znáte, kde si z toho dělali srandu a říkali, a v Praze, jak bude v Praze? V Praze bude kalamita jak na Sibiři. 3 cm sněhu u muzea 4. Čímž pádem ten moderátor parafrázoval slova Jarka Nohavici v jeho písni Ladovská zima. A mě to opravdu naštvalo. Protože tohle opravdu nejsou 3 cm sněhu, viděli jste to sami. Pražská MHD naprosto skolabovala. Autobusy na letních gumách, jeden vedle druhýho, takhle stáli a blikali dál, prostě nemohli. Zmatení lidé pobíhali po zapadlých přechodech sněhem a potom samozřejmě popadanými lidmi. Záchranné služby a záchranné složky se k ním vůbec, ale vůbec nemohly dostat. Záchranky houkaly jak zběsilí. Auta se je snažili pouštět. Nešlo to, protože všude, všude byl sníh. A teď mě řekněte, proč to na tom rádiu 4A neřekli? Proč si z toho dělali srandu? V Praze je úplně stejná kalamita jako v Liberci, jako v Hradci Králové, jako na Špindlerově Mlýně někde, nebo v nějaký jiný části republiky. Úplně stejná. Tak. Já jsem samozřejmě odhrabal auto prostě a trvalo mi to asi půl hodiny, než jsem ten svůj malinký kabrioletík tím. Jak se tomu říká, já vůbec nevím. Česky si vůbec nevybavím ten výraz. Smetáček. Tím smetáček jsem ho omet, tím smetáčkem. Než jsem ho vepředu omet, tak vzadu zase zapadlo, tak zase jsem to tak musel prostě. Takže půl hodiny jsem to auto obíhal a ometal, zametal. Nastartoval jsem ho, takže potom, když jsem do toho auta vklouznul, tak to bylo, jak kdybych vklouznul do peřinky. Úplně úžasná záležitost. No a to jsem jel od Davídka k sobě domů, tady na tu zahradu, jak jste viděli na začátku videa. Ta cesta byla teda příšerná, jak jsem říkal, co jsem viděl po cestě, to jsem vám popsal. Já jsem dorazil v pořádku, takže můžete být úplně klidní a můžete se samozřejmě těšit na další video. Jo, na další video. Takže ahoj, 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 to byl Martin.